jsme bydleli u rybníka, a takže jsme měli okna ke kuňatům. A já jsem se dívala k večeru takhle jako ven a teď říkám tatínku, tamhle je taková hrozná záře někde hoří. Tatínek se šel podívat a říká, že by to bylo až Mladý Boleslav. Já říkám, ne, to není možný. Z Mladý Boleslavě by to nebylo vidět. To je hodně daleko a byly to ty koněty. Nad tím lesem to hořelo všecko, to prostě bylo. Středočeská obec Konitopy si během druhé světové války prošla tragédiemi, které nezůstaly bez odezvy. Jindřišce Herclíkové bylo 17 let, když na konci války 7. května 1945 partizáni přepadli kolem 5. odpoledne na návsyp projíždějící autobus plný německých vojáků. Po přestřelce, kde na obou stranách zůstávají mrtví, partizáni odjíždí a nechávají zde místní občany bez pomoci. Německá posla dorazila po půlnoci a zapálila vesnici. Oheň se velmi rychle šířil, lidé utíkali, aby neuhořili, neudusli se nebo nebyli zastřeleni. O několik měsíců dříve se v Konitopech a v okolních vesnicích objevil ruský uprchlík Ivan Lovkojenko. Konitopští mu pomáhali, dávali mu jídlo a oblečení. Můj manžel mě kdysi vyprávěl, že měl kamaráda v Konitopech, říkal mu Vašek. Totiž on dělal, ten Vašek dělal v lese a tam nosil jídlo partizánovi, ten partizán, ovšem ten tam byl nasazený Němcema. Všechny ty pracovníci lesní, co mu nosili tam to jídlo, všechny udal. Němci si pro ně přijeli, odvezli je a nakonec je popravili. 13. června 1944 přijeli němečtí vojáci. Nechali na náves natopit muže a ženy. Ivan s gestapem procházel mezi lidmi a vybíral ty, kteří mu pomáhali. 27 mužů a 7 žen bylo odvezeno. Rozsudek smrti byl vznesen nad manželským párem, otcem a 16-letým synem i nad mladým Václavem. Byli popraveni na Pankráci 20.12.1944. Zbytek zatčených byl odsouzen k pobytu v koncentračních táborech. Pro některé to byl také rozsudek smrti. Ve Dřízech čísla popisného 174 žila paní učitelka Božena Vávrovská se svojí matkou. Několik let učila v místní obecní škole. V roce 1942 byla Božena Vávrovská přesunuta do blízké vesnice Konitopy jako řídící učitelka za odvolaného učitele Františka Virce, kde učila do konce války. Její maminka byla Němka, takže tím způsobem se asi přiklonili k Němcům. A na to ještě ona chodila s německým vojákem. Jestli udávala, nevím, co prováděla, ale když byla konec války, prostě ze Dříz nějaký pánové asi pro ně došli a odvedli je do té Konitop, že je potrestají. Nevím, jakým způsobem jsme se dozvěděli, že je tam odvedli, tak jsme vzali kola a že se tam pojedeme podívat. Jsme přijeli do Konitop kolem rybníku, hrozně lidi, starý, mladý, děti. A oni je hodili do toho rybníku. Stará paní, ta asi se chtěla utopit, protože ty pánové měli takový dlouhý bydla, jak stáli tady na břehu, a vždycky je jako tam postrčili. Jenomže měla paní nevyplavávala. Tak ji vždycky s tím bydlem tak jako podnesli, aby jako se nadechla a neutopila se. A ta paní Vávrovská, jak ta sukně i takhle vyšla nahoru a teďka jí byly vidět ty bombardáky, ty kalhoty. A mladá ta se nechtěla, prostě ta se tam plácala, tak zase i tím bydlem potápěli. Já jsem si říkala, je to pravda, no asi něco prováděli ošklivýho nebo co, ale říkala jsem si, proč nějakým způsobem humánním nějakým prostě mohli je chytit nebo udat. Mohli je a odsoudit. Tak jsme s Mařenkou řekli, ne, my se na tohle dívat už nebudeme. V roce 1946 byla mimořádným lidovým soudem v Praze obviněna za spáchání trestných činů, zločin proti státu a zločin udavačství. Svědci v tomto případu byli místní obyvatelé, s kterými v Konitopech pracovala. Byla odsouzena na 18 let těžkého žaláře a ztrátou cti na 20 let a ztrátou majetku ve prospěch státu.